Takže dneska je 7. srpna a v Žibřících máme 3. povodňový stupeň. Sousedí si pro jistotu zatopili. Druhý sousedí taky zatopili a jsou zatopení. Tak. Adélka to bedlivě sleduje. To je naše povodňová hlídka. Takže u vykouku na dvoře. Cesta byla suchá, místy mokrá. Tamhle vzadu teče potok. Já mám komentář, víš, a ten už je hodně venku. Pod Cidlínských, cesta, která není, a naše rýžoviště. Tak, červení neevakuovali vozidla a tím jsme udělali velkou chybu, protože právě se jim potok vlil až na zahradu. Už jsou utopení a myslím, že asi brzo postavíme na čaj pro široké daleké okolí. Tak. A voda stoupá. Ještě, že jsme na kopci. No, sousedí pytlujou, ale je to asi zbytečný. To jsou legrace, tyjo. No nevím, Božka, viděla jsi blesk? Ne, já jsem viděla jenom, že jsem to blesk. Červený, uklidte si ty auta. Nám budou plavat. Protože potok se blíží.